Takže nazdar lidi, tady je Baci, zdravím vás u tohle videa a budeme dneska stavět ender trapu. Takhle si uděláte, začátek je to 14 bloků, 7 na jednu stranu, 7 na druhou stranu a nahoře, tady jsem si udělal takový sloup, musíte, až to budete mít, tak si udělejte sloup 43 bloků nahoru, tam vědu a uděláte nahoře tady tohle. To bude úplně stejně dlouhý jak spodek. Až budete nahoře, tak to od vás zvýšíte. A tam budeme dávat liány. Já vám potom na konci, až budeme mít postavený, já vám ukážu první patro. A další patra to bude úplně stejný, akorát tam něco odděláte. Potom vám ukážu na konci, jak vypadá ta moje ender trapa. Mám už zatím 6patrovou. Budu zvyšovat patra. Prostě ty ender trapy jsou prostě nejefektivnější. Takhle si dáte tlačítka. Hned vám řeknu proč. Takže takhle tlačítka dáte. A na to dáte liány. A aby nám nerostly dolů, tak tam jsou ty tlačítka. A to bude zbrzďovat endermanům pád. Když spadnou ze 43 bloků, tak budou na one hit. Ale kdyby nám to rostlo furt dolů, tak by je to nezabíjelo tak a zabíjelo by to, museli bychom je zabít na víc ran. Tak, tohle si uděláte a pak uděláte takhle. Takhle uděláte takovej jakoby plochu. Takovej jakoby plochu. Tak, takhle máme plochu. Semhle dáte pressure platey. Na obou dvou stranách, jo, to je prostě kopírovaná ender trapka, jako kopírovaná, je se na každém straně. Tady vezmete redstone, dáte sem, objedno prostě, sem, tak. A znova 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A mezi to dáte repeatery. Takhle. Takhle dáte repeatery. Tak a uděláte úplně to stejný. Uděláte tady tohle. A sem dáte sticky pistony. Ty sticky pistonů mám kámoša, který udělal 20 pater na té ender trapě a ty sticky pistonů potřeboval nějak 9 staků. A semhle dáte bloky. Oni se ty endermani spawnou na pressure platech, hrozně. Tak dívejte, já vám to hnedka předvedu. Vyletí, takhle spadne a takhle to srazí dolů, poletí 43 bloků dolů. Tak tohle je to první patro, tady na druhé straně, to uděláme ještě jednou. Tak. A zase na to ty pistony a tak dál. A pak, až dodělám tuhle řadu, tak potom pokračovat se bude úplně stejně, akorát nebudete dávat znova ty liány, to by byla blbost. Tak. A dole si uděláte takovou zábranu, aby vám to aby vám nepadaly prostě 3 takhle na výšku. Takhle myslím 3 na výšku, aby ty endermani nevylizali. Prostě si spočítejte, kolik je to, kolik jsou vysoký. Teď vám ukážu tu mou ender trapu. Tohle je ta moje ender trapa a ta se mně se moc líbí. Tady mám vlak a tady prostě padají ender trapy, tady padají endermani, tady mám enchanting, tady mám prostě vozíky. A tohle jsem nafarmil, tohle a zatím tohle. Tady mám takový blbosti, jsem jenom zkoušel. Ale to je jinak jako všechno
loučím se s vámi a držím palce, ať vám Ender Trapa funguje a jinak zdar u dalšího dílu. Zdar!